Lidi, tady zase Double.cz naším Minecraftu a se mnou je to znova Kargasek. Hello! A jsme v naší mapce Herobrine Mansion, doufám, že to čtu tak dobře. Mansion, ne? A je to jedno. A máme za úkol teďka co? Mám nehorázný lagy zase. Já nevím, já nemám quest log, mě to vyhodilo. Tak si počkej, ty vole. Musíš ho mít. Nemám, mě to sebralo. My jsme ještě nezabili jednoho toho herova. No nezabili no, myslím, že to bylo v tom menšinu, ale teďka v patře nebo kde to bylo? Půjde nahoře, tak jsme tam byli, v minulém díle. No. Jo. Teda minulém partu. No. Hele, tady jsou čudliky. Oh. What the? Ty vole, tam jdu. Já si hackuju. O, oh. Regeneration tu je, jenom tu je regeneration, ale ten jde házet. Hej. Hezky, vidíš. Ale máš... Ale počkej, tady je nahoře ještě. Hm? To jsi asi vtikl, nebo já nevím. Já už asi. Počkej, tak zkusím abadovat ty nahoře, na stejno. Tři, dva, jedna, teď. Nic. Zase si to už odemk. Asi jo, hra. To jsem musel hledat asi ten správný čudlík, co to odemíká, no. Na poprvý. A co když projdu to lávou? Počkej, knihovničku jsme dali. Tady musíme. Jo, už vím, už jsem se zorientoval. Tady nahoře jenom jediný zpívat, tam jsme o tom toť odešli. Jo, vlastně to velká křižovatka, kde jsme to radši ani nezabíjeli. Spíš, kde jsme zdrhali, ale tu nic není. Ty ves... Co to zapnutý mobok, nebo ne? Tady mám moby! Je tady někdo spí? Do piče! Nespí tady někdo! Tady bojuji s dvěma kostlivce, mám tady chudák dřív, jak malý dítě. Tady někdo spal? Nespí! Já! Zase ne! Kurva! Já se tam a kde? Ty malý prckové, ty bude tady furt něco. Jo. Nepovídej. Hej, počkej, to jsou craftingy, hustý. Co je tady? Nic. Tady úplně, ty máš jí v hlavě. Jo, mám, já jsem byl proti kostlivcům. Ježišmarja, naspeedovaný. What the fuck? My jsme naspeedovaný, počkej, tam máš pigmeno, ou. Jo, má. Pojď sem, ty broučku. Miluju tě, broučku, hej, tě nevidím. Jsi se někde pod texturou, vole. Já se napapám jen. Jsi se někde pod texturou, já jsem zničil toličku. Je jedno. Hej, já chcípnu. Ten... On už jde po mně. Ne, já chcípnu. A nejde. Au? Au? Dáme si ho krásně do rohu. Jo, dělej, pojď. To dáme, pojď ještě, pojď ještě. Sakra, tej, grázel. Aha, ne, a nejde po mně, maminko. Myslím, jo, jestli mi dá jeden hit, tak jsem mrtvej. No dobrý, už jsem pozdě. Už je to hotový. Už to jen dash plus. To se nestíne, jsem dojít, co? Běžím, brych. Běžíš jak ta, ne, taky neběhem. Ne. Kde to jsme? No. Taky divný checkpoint tady. Běží Kargas k ta, ale už můžu sprint, nese no. Mečem. Nese meč. Ne, nese meč. Chceme... Držubu. Já ti dám držubu, jo. Jako ti plácnu, že tě pigmen nenajde, ne. Už tě našel. Ne, kulaš na tebe. Hej, hej, on chodí po texturu. Pod mě něco mlátí. Jo. Yeah. Zlato si dostane, nebo co? Tady to. Gold nugget. Gold nugget. Ty, mi to zmizelo. Mi to zmizelo z inventáře. Jo, to je gold nugget, že jo? Ne, to je ingot. To, mi to zmizelo z inventáře, vole. Keci prdy. A mám jeden gold nugget. Jo, fakt mi to zmizelo z inventáře, jenom se to tady měl, najednou to zmizelo. Asi bych se měl nahoru. Ne, další pigmen! Aaaa! Jajajajajaj!
Pojď nahoru. Au, počkej, a najde další opět. Peru. A, zavří dveře. Ne, já jsem odnesl, zavří dveře. Au, au, my tady, au. Zavří dveře. Kašle no, na ty, který tu nejsou, víš, ale. Tady nahoře, tady nahoře jsou dveře, pojď. Tak. Tady nejde. Aha. Aha, to jsme šli jako kam. Hej, tamhle bas. Hej, kam jsme to šli? Zase zpátky. Udělí mi alfa něco v ne, ano. Pigmene. Pigmene, opovaž se. Drhej! Ano. Já bych rád zdrhal double, a nemůžu, nemůžu, já umírám. Tohle tady jsou dveře. Pozdě. Já radši zavřu ty dveře. Pozdě, sakra. Tady nikdo? Do prr, další pigmen? Vypadá to, ne, to je něco horšího než pigmen. Nebo ne? Chvilenku, chvilenku. Co jaký by to brnění zombici? No, jak jsou lehký, ale jsou. Daj. Kostě. Tak pojď, Kostěku, pojď. Aha, tak nepoč. Co jsem, ale? Tf. Jdu fucking kniknu. Jdu zase nahoru. A slyšel jsem Endermana. A mám trošku menší lagy. Tady asi nevyskočím nahoru, musím. Jo. Šipy nechci. To se mi hodí. Hej. Tam se náš milovaný zombie. O, oh, páčky. Páčky, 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 hej, páčky, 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 hej. Cípneš? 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 Tak. Já musím být nějaká skryš. No to potřebuji toho. Krakásku. Potřebuju tě. Jsou páčky. A něco. A do prdele, to je čudlík opravdu. On tam máš čudlík, jo. A to jsou páčky. Počkej, kde seš? Nahoru musíš jít. Měl bys najít moje jméno. Warning spiders. A, tak asi už jsem našel toho blbečka. Hej, pojď sem. Tady. Do prdele, to je kostevec, nebo co to je za zombie? Další zombie. Kurňa, vy máte otevřený dveře. Au. Víc jsme tři. Já vám dám dva na jednoho. Co mám víc, jo? Jo, jo. Jo, mám rotten flash. Dobře. Pojď, tady za mnou. Počkej, že nic není? Ne, není. Já už jsem našel toho spidera. Ale tady máme asi nějaký quest. Jo, tady. Co je? Tam si šel ty chtýl. Prohledávám, ne. Tak tam ještě nechoď. Tak počkej teda. Jo, vypadlo. Enderman. Slenderman teda. Tady, hele. Já budu v těch páčkách a budu nějak zkoušet něco, jo. Nic? Tak ještě něco? Nic? No to serem. Bude na dlouho. Nebo to je asi jen tak. Hello? Jo. Au, do prdele, do prdele. Au, aaa! Hele, tady hlava. Hustý, naše hlava. Tak jdeme za spiderem nahoru. Jo. Jo, je to, je tady, je tady. Jo, jo, můžeme tohle použít takovou to. Paráda. Tak jdem. Oh. You fucking kidding me? Já se netka chytím do té pasti.
tak rozbij nejdřív ty. Já tady tuplovaný hovno vidím. Tuplovaný hovno. Ty si roste, malej kámo. My little friend, počkej, ale je ta velká pipa. Nevím. A on jde mi furt píchat do zadečku. Já tady. To nebyl, to byl ten spider, jo? Já ne. Asi jsem ji našel. To asi ona. Hej, je tady to asi ona, kámo. Taká velká. Tlustá, špekatá. Jo, to bílej, to je ona. Při, umři, umři! To ona než umře. You stinky humans. A, ah, můj zadek, můj zadek! Můj zadek! A! Ah! No, jsem háje teda. Já mi bíchá furt do zadku. Já ne. Já nevinný. Instant yes, heal. Yes, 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 počkej, já to chci to jít aspoň, ja! Furt mi někdo mlátí. To je jed, ty. Poison. Hej, počkej, jde ten jukebox. Tady je. Vidíš. Tak a kvůli se dostaneme pryč? Bez tichalku, prosím. Hej, je tady něco schovanýho. To já neříkám, že na ně. Wow, tady si vymýkat těch, tady asi nic není. No i jdeme na zpátek. OK, další quest. Ten bude co? To nahoře. Hard away stop Herobrine. Já vím asi kde je, oh, ale... Quest 5! Kouk, že se na quest... No, ty to vlastně nemáš. A quest 6? Mě bude stačit dvě videu, kamaráde. Hej, quest 6! Subscribe to Hypixel on YouTube. Tak to asi nezvládneme, ale. To, to se asi ne. Tak jo, teď máme najít cestu na Herobrineovi. Půjdeš za mnou? Find a way to stop Herobrine if he managed to bring a fighter to your world. Počkej, ten u Mage to musí být prej. Něco u Mage, něco s Vitem. Jo, já bych rád viděl Mage, než tady ty zombíky, které. Kde jsi? Já mi padlo potejtou. Potejtou! Mám ho. No, on mi si žral bramboru. Tak, si, bude tak, muset tak si dáme to. Vycraftíme si, ne? Proč mi spadl teda? Tyranův meč? Hej, pojď na to zombie pigmena. Ne, na něj kašlu. Ne, já ne. Spadnou z něj golden nuggety, koupíme si zbrnění. Spadlo z nich golden nuggety, mi to zmizelo. Ty golden nuggety. Jeden ten gold, to mi zmizel. God, jo. Ten mi zmizel, vole. Vždycky si to nechávají u sebe, jde to do česky. Nice. O, hovno z něj spadlo, jenom nějaký brnko hnusný. Jo, je nějaký hnusný. Hej, já mám spider A. No já mám taky tři. Tak z nich můžeme pak něco koupit. Ale teď jo. Musíme to. Na, tady máš knížku, koukni se na ní. Ne, jsi Viktor, ne. Warning, tady. This kámo, boss fight requires coordination and skill, make sure you are well prepared. Ano, už nemusíš číst, už jsem to našel. No já jsem tam chtěl jít právě, ale tady jsou dvě dveře, pak na dveře radši. Juj! Dobrý. Ty jsou na speedrunny. To mám lehký. Už to nejde zničit. Neříkej mi, že to je jenom obraz. Čuuu. Mazec. Golden apple. Hustý, nějaký brnko. Úplně hustý, chceš jo? Já mám brnko. Ale to ten má kolik armor? 7. 9. Plný, nezničený. Tak já mám jaký zumulus, molešumulus. No, to si radši. Koukej, tady to nejde zničit. Co to je? Jenom je česká, nejde to zničit. A nejde ani mě otevřít. Tady počkej, já se kouknu přes texture. Přes non-mind texture pack. Podvádíš, je ti to jasný. Lol, to je nějaký obraz nebo já nevím. Tam je, to nejde vůbec zničit. Tam se nejdřív nakoupit, ne? Já nevím. Dám se nejdřív nakoupit jídlo, okay. Papu a regenerovat.
Mám Golden Apple. No vidíš, ve. Hele, pojď, se radši. Dva další zombíci. Wow. Proč tady slyším další zombíky? Můj jsou tam nahoře. Jump, jump, out, jump. Raten. Hele, tamhle. Já tam nejsem. Já jsem v knihovně nějaký. No vidíš. Mějde chvilinko, já tady zabiju jen. Jo. Já možná spadnu, jo? Chceš jas, Golden?